se bude projíždět, samozřejmě vás budeme se trošku odsunout na místa, kde bude už více bezpečné, protože přeci jenom při té rychlé jízdě a při tom skoku, který toto právě absolvuje, se může stát na cestu. Takže děkujeme za to, že nám pomáháte tím, že nás posloucháte, že posloucháte ty rady, které vám dáváme, a samozřejmě budeme se těšit na krásný závodní výkon, který nás čeká už za necelou půl hodiny, tedy Pokrovské Tatra, Žemal, Akci.